Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska vám chci ukázat, nebo dneska to bude spíše takové oznamovací video, kde vám ukážu všechny novinky od společnosti Snowpeak neboli SPA. Tuto společnost z Číny určitě dobře znáte, my ji máme v nabídce již delší dobu. Vždycky byly problémy s dodávkami, co se týká časové náročnosti. I nyní, kdy nám přišlo asi 4000 zbraní na sklad, tak opravdu to trvalo strašně dlouho a hodně zákazníků nás neustále bombardovalo, kdy přijdou novinky, které už třeba v zahraničí, v Americe jsou. Bohužel někdy to není naše chyba, my tu objednávku máme už v podstatě od loňského léta a strašně dlouho se na to čeká. Budeme se snažit ty objednávky lépe plánovat, tak ať nedochází k výpadkům, ale opravdu teďka, když dorazily ty novinky, pokud jste o to měli zájem, tak doporučuji neváhat a kupovat, protože značku s lepším poměrem cena-výkon nyní na trhu asi nenajdete. Dají se srovnávat turecké značky jako Reximex a Král, které máme v nabídce, ale Snowpeak nabízí ještě o trošku víc. Tam, kde Turci nemají regulátor, Číňani už ten regulátor mají a ta cena je ještě trošinku nižší a zpracování. Musím říct, že jsem z toho byl v šoku. Opravdu i ty novinky jsou super zpracované. My teďka máme i dostatek náhradních dílů, protože dorazil celý kontejner těch zbraní. Takže my jsme trvali na tom, že budeme mít dostatek dílů na záruční opravy, pozáruční servis, takže nemusíte mít strach, že by se něco mělo stát a bylo to neopravitelné. Tak pojďme už k jednotlivým modelům. Na co jsem já osobně dlouho čekal, tak byl to T-Rex ve dřevě, protože T-Rex jako takový, ten, když se objeví u nás, i když se objeví někdy stovky nebo vyšší desítky kusů skladem, myslím si, že naposledy to byly ale stovky, tak jsou strašně rychle pryč. Polovina firmy je touto zbraní vybavená, protože prostě za ty peníze asi nic lepšího na trhu teďka není, pokud chcete se střelbou s PCP zbraněma začít. Rozdíl je takový jenom, že tady to má povedenou dřevěnou pažbu, doteďka to byly prostě plastové pažby. Mě neurážel ani ten plast, ale teďka už je to ve dřevě, mně se to moc líbí, určitě doporučuju. Na začátek toho videa bych chtěl ještě říct, že my se budeme každé z těch zbraní potom postupně věnovat zvlášť, budeme je testovat. Já nyní jenom chci ukázat, co nám všechno došlo a ukázat nebo zvýraznit některé novinky. Dlouho už jsme neměli tady model M30C, M30B, v podstatě C si myslím, že nebylo u nás nikdy. Je to tento zajímavý model, který má vzduchovou kartuši kolem hlavně, to znamená, neuvidíte zde další láhev kartuši, která by kazila vzhled. Zase je to vykoupené tím, že ta kartuše má menší kapacitu, ale zde je krásná taktická pažba, plastová, barevně provedená, zbraně lehoučká, protože zde nejsou dvě kartuše nebo šraut a kartuše. Doporučuji, jedná se o inovovali tento model, vychytali na něm všechny mouchy a uvidíme při testování, jak to vyjde. Je samozřejmě v této pěkné polymerové pažbě nebo v dřevěné pažbě, záleží, co kdo více preferuje. Tak, konečně nám taky dorazily i AP 900, AP 1000 v lahvovém provedení. Je to v podstatě v podobné cenové hladině jako T-Rex, podobné řešení, podobné zásobníky, akorát toto je taktické provedení, ten T-Rex je více standardní zbraň. Zde můžete opravdu v tomto krátkém provedení, vidíte, jak ta zbraň je kráťoučká. Já ještě nemám přesné údaje, nevím, jak ta délka opravdu ve skutečnosti je, a když to porovnáte k mému tělu, tak vidíte, že do baťohu se to vleze, když si potom hezky složíte pažbičku a můžete jít střílet. Zase má to vychytané i to, že třeba na boku má magnet, který v podstatě drží tu pažbičku tak, aby se samovolně neodklápěla. Má to prostě nějaké vychytávky, které ostatní zbraně nemají, mně se to moc líbí. AP 900, AP 1000, podle délky hlavně, přišly jak v kartušovém provedení, tak v této láhvové verzi. Já tady teďka ukazuji jenom láhvovou verzi, protože tu jsme ještě neměli. Pár kusů už přišlo přednedávnem v kartušovém provedení.
Takže pokračujeme dále v záplavě novinek od Snowpeaku. Je tu inovovaný model PR900, myslím si, že je to generace 2, s novou pažbou, s inovovaným závěrem a s dalšíma věcma, které byly vylepšené na této zbrani. Myslím si, že spoustu známých kamarádů v mém okolí tuto zbraň má, je lehoučká, ideální pro začátky střelby pro děti. Používají i biatlonisti, kteří začínají s tímto sportem, myslím děti, protože dospělí už samozřejmě střílí s malorážkou. Takže PR900 taky dorazila, čeká na naskladnění. Co jsme nikdy neměli v nabídce, M60, ale lahvová verze, protože z kartuší jsme měli, bylo to velice populární, tak jsme přibrali i lahvovou verzi. Nemá karbonovou láhev, ale klasickou hliníkovou, aby ta cena té zbraně byla opravdu zajímavá. Ta zbraň obsahuje regulátor, je to v podstatě už taková vyšší kategorie zbraně od Snowpeaku, takže podívejte se na to a pojďme si ukázat i pružinovky, které dorazily, jenom ty novinky samozřejmě, potom dorazily standardní modely, které v naší nabídce už dlouhodobě najdete, tak pojďme na to. Tak a teďka mám tady před sebou pružinovky nebo zalomovací modely. Jak jste viděli, několikrát jsme museli proměnit ten náš stůl tady, protože opravdu těch novinek nebo inovovaných modelů od firmy Snowpeak přišlo tolik, že celá ta místnost je teďka plná jenom modelů zbraní od firmy Snowpeak. Tak pojďme se podívat na pružinovky. Zde je model GR1250, těžký, opravdu těžký, to je ten můj první dojem. A zase bude super výkonný, má krásnou, opravdu taktickou pažbu s nastavitelnou lícnicí v takovém zdrsněném nástřiku, mně se strašně líbí. Je zde příprava na bipody, je zde nějaký tlumič, samozřejmě víme, jak ty tlumiče v podstatě fungují u pružinovek, ale designově to vypadá moc pěkně, takže taky jsem zvědavý, co s tím nastřílíme. Pak zde máme model GR1400, který je podstatně lehčí, ten je srovnatelný s nějakýma vzduchovkama Gamo a je to klasická pružinovka. Zde je jenom to o tom, jaký to má výkon, jaký to má zpětný ráz a jakou přesnost. No a jeden z nejmenších modelů, což je GR800, lehoučka, zase si myslím pro juniorskou střelbu, pro děti, začátečníky bude ideální. Já teďka nedokážu z hlavy říct, v jakém výkonu jsme to objednali, uvidíme při střelbě. Myslím si, že značka Snowpeak už je na našem trhu opravdu delší dobu. Dávejte si pozor na firmy, které to vozí ze zahraničí a nemáte na tom značku České zkušebny, takže opravdu kupujte pouze zbraně, které značku Českého úřadu zkoušení zbraní mají na sebe, to znamená nějaké tormentační známky, po případě homologace, záleží, o jaký typ zbraně jde. Všechny zbraně od nás takové jsou. Značku Snowpeak výhradně zastupujeme, jako exkluzivně zastupujeme pro Českou a Slovenskou republiku, takže nemusíte mít strach, co se týká záručního, pozáručního servisu, to už bych se opakoval. Podívejte se na stránky Ballistas, najděte si všechny ty modely, čekejte na další videa. My jsme z této značky nadšení a se zbraní, které vám nabízí, protože prostě, když to řeknu blbě, mě už zase tolik věcí nepřekvapí. Když ta zbraň je drahá, tak by měla být perfektní. Mě většinou překvapí zbraň, která je opravdu levná, a přitom s ní dokážete nastřílet neskutečné výsledky. Vím, že kolega z T-Rex se možná v předchozích videích i Gamo, i se značkou Gamo s tou nejlevnější PCP zbraní v podstatě nastřílel na 25-50 metrů krásné výsledky. Takže není to všechno jenom o ceně. Samozřejmě u těch drahších zbraní jsou použité drahší materiály, líp to vypadá, většinou ty zbraně daleko ještě líp chodí. Ale toto jsou opravdu už neskutečné kousky. Tak se mějte a vidíme se u podrobnějších videí.